tak jsme s Lenkou přijeli s Hankou naší a ještě se skupinou asi polovinou Brušánek k chatě Almthaler House. A dneska naším úkolem je dojít k chatě Welser. Už podle toho, jak přijeli, tak z toho mám obavy. Tak asi po půl hodině jsme konečně skoro nachystaný a můžeme jít nahoru. A mnoho je Schemberg, tam zítra. Ježíš, jedno vejčko, druhé. Jo, už to vidím. No, umývají okna, Leňo, umývají okna, vidíš to? Je to lepší úhel. Jí, mávej. Ztratila se mi žena. Dělej jakoby nic. Dělám jakoby nic. A co, bab? To není sír. Hallo, liebe Freunde. Grüß Gott. Grüß Gott. Jsem si jenom kasy koupil, že bude chodit a už to nestihl. Tamhle někde za chvilku půjdem. A doufám, že tam někde je i Lenka, protože ji furt nemůžu dohnat. Ostatní jsou za mnou. Guten Tag. Guten Tag. Celý tak. Slyšel jsem slovo k***, už někde jdou. Kde jsou? Sam dělaj. To už mě zdupala i tady nějaká ženská, že jsem prej utekl skupině. Začíná se to objevovat. Prušaňáci na výletě. No tohle nebude asi ani prušaňák. Léňa. Lenka s Paťou. S Lenkou jsme u chaty, jenomže zbytek je roztroušený šíleným způsobem. Někteří jsou dokonce tam v suti ještě. Tady je Luboš s Katkou. Já už jsem s Lenkou nahoře na chatě, už jsme ubytovaní. Už tam je i Paťa s Lenkou. Já se teď vracím pomoc bejtku. To se ještě projdu, když je tak vidím tamhle. To je Tomáš s Bětkou. Ještě nejsou ani u žebříku. To je paráda. Plíce ne, ale batoh tě vemu. Batoh nepotřebuji vzít. Ne, tam já spím. A ty, ať to jde do prostoru. Tak, jsme komplet.
Já budu klidně za tebou, mě to nejde. Ne, my spíme dolů. Jo. Není holky dolů. Ale já jsem chtěla říct, že to pošle do sebe. Nahoře pání, ale ty gáli. Jo, tak to ráda, že to máme jenom pro sebe tady. Super špice, děcka. Že? Dát jí zopr. Peťo, nezjistil, že jsi vaří nebo ne? Jo. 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 Ten batoh z ramen. Víte, jaký je teda plán na zítra? Rozpálíme tohle, snad tu bežinu přeletíme, ne? Když dneska to byla půlhopouhá cesta do kopce. Ale mě se bude chtět v noci čurat, tak se radši asi počurám, než abych vylezla. Vezmi si plastovou flašku. Tak jsme konečně vylezli z chaty. A teď jdeme tamhle. Hej, taky se necháme tady vy. Zajištěná cestace. Ježiši kurně, Leničko, pojďme taky někam. Pojďme, Šák. Bacha, šute. Nahoře pání do lepší gáli. Dneska myslí, co jsou. Na co rukavičky? Furt v rukavičkách s tebou. Pracuji v rukavičkách. Písek, tady jaký jsi? Jaká jsi? Dobrý den. Kucen tak. Kucen tak. Máme náš nocleh. Tady u toho rozcestí jsme se s Ankou rozloučili. Anka jde dál normálkou. My ostatní jdeme na Tasilo Klettersteig. Anka je tamhle. A jde sama teďko. Hlavně ty za ním, můj za ním, můžeš i sem tam zatáhat, že jo? O ježišmarja. Rukavice mám tady. Začínáme. Lenka už je na vrchu. Se lekla, no. Dobrý, je tady, kde stečit nohu trochu. To bude asi za to mozec, že? Pani, ty jsi dobrá. Myslíš, že to je tady lepší? A když se to zmírní na chluku. Ale jestli to tady dobře. Jo, děkuju. Ještě jdou za náma ti důchod. Jo, počkáme. A už je tam volno, pak? Nikdo nešel. Jdeme skoro už k tomu můstku, jakože po cestě v zatáčce. Teď už nejdou vidět. Víš, tam kráčeli tady. Jo, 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 ti, co scházeli ze zvora. No a já jsem myslela, že jdou... Zarazíš tady no, jako. Lopíš mi se na ten kolí. No. Tak. Zás na kolí. Ale nevíš, že to jako nepadáš dolů. Ne, to si jenom na trojce. Vždycky padáš nahoru. Na tebe jsem čekala, tady ještě to povykládáš. Jak to fakt, že nepadáš dolů. A bylo by to zajímavé, kdyby se to šlo jako v sukínkách teda. Už je to tam lepší. Jo. Je to tam lepší. No podle toho povzdechu. Lenka.
Ježiši Maria, co jsem to udělala? A my jdeme tady z toho údolí ze spodu. Čehra. Vlastně ano. Ohryzek můžeš, no. Mančaft vypadá, že je spokojenej. Vrchol grosu piju. Spitzmauer. Tam pod ním někde dole do údolí půjdeme na chatu Prilschutzhaus. Seeing up is down and over is under, that's why I need never wonder.